Za prvé děláme to před každýma volbama. Už jsme to dělali před obecníma volbama, teď to děláme před krajskými a příště to bude před volbama do poslanecké sněmovny, to je za prvé. Za druhé, proč to vlastně děláme? V krajských volbách se uchází o váš hlas, o hlas z nás voličů vlastně, více než čtvrtina poslanců. A jsou to ti stejní poslanci, kteří dostali otázku před volbami do poslanecké sněmovny, zda podpoří 9 protikorupčních zákonů. A oni, ti, kteří ho podpořili, kteří řekli ano, budu podporovat, tak to dokonce i podepsali. A my vlastně teďka dáváme možnost voličům, aby když se vlastně před volbama soustředí na to, koho volí a dívají se na to, kdo se jak chová politici, aby měli možnost se podívat, kdo tedy ten svůj hlas podržel, kdo skutečně drží svoje slovo a kdo naopak nikoliv a kdo se chová jednoduše zodpovědně podle našeho názoru, protože podporuje zákony, které snižují korupci a podporují transparentnost a kteří naopak nikoliv nebo dokonce proti tomu těmto záměrům jdou. V prvé řadě my si myslíme, že základní motiv je samozřejmě, aby lidé dostali dobré informace a mohli se kvalifikovaně rozhodnout. Samozřejmě 9 zákonů protikorupčních není veškeré to, co se v politice děje, ale je to důležitá část a my se domníváme, že tím aspoň zvyšujeme kvalitu rozhodování nás voličů, protože máme lepší informace o tom, jak se rozhodnout.